Ale nadpad, je to totálně udělaný prostě kolize. Ale to má vůbec dělat starijní služba? No. Ale já vůbec nevím ani kolik se trenka to bylo 3krát denně. Ale vlastně denní má jenom to, ne? Denní má budit a kontroluje, jestli jsou tam. Měl teď neprotáčí kolo, ale to vůbec neradí. No a já vlastně budím kluky, že jo? Já si denní neuvidí. Což to tam ještě tak uvidí. Ty vole, to tam přijde. Pojď, ty vole, nejčeran, ty vole! Zastav toho blázna. Pojď toho kafe! Já jsem dostal tam tu. Nechme tam, pojď. Včera, ale ještě pěkně pískal, že jsem byl chudný pořádný zásadní píčky. Měla jí pěkně lehkou, a vůbec jí jako nevolí, ty vole. Chtěl jsem jí voholit předtím, než jí volíš. Pak jsem byl u automaty. Vídem, jsem to dogodal 3 rodiče. Pak jsem je hodil do vany a hodil jsem jim tam za plivé. Hrozný pohled, ještě tam nebyla. Teď tituly. Ale nic nemá. No, on vždycky, vole. A nechce, a pak mu to pustím a bude to jenom na mě, vole. Tak dávám mi to. Neřekni třeba ten tvůj malý, dát tam kouká spolu. To tam vlastní, řeknu ty. Ty už jsem nehonil. Slyšíš? Ty jo. Já naschal, my jsme nerušili. Jsem mohl si vychodit. Já si vytáhnu z prdele kus a dám Já si nebo já si zbouknu venču a stejně. Jasně no, zbouknu ale venču. To je dál. Jenom pak tě nechůžu. Já půjdu taky, no. Mám právě trošku to nevím, že? Ty chudáku. Pas to, hele. No, jasně, jdu tam uzal. Víš, to se budou jít. Tak hráli. Jánek. Víš, to dát mi na polštář, a se otočí tak. No, to neotočím. A pošta jsi dostal od tý chudverči. To by nás zabil. Já už je vytřenej z mý prdele. Může být tak hodin. 12:18. Kolik? 12:18. Já mám totálně zapařený koule. Pořizujeme kvalitní záběry, kde děláme praxi. Hlavní instalatér. Už celé práce mu cukají oči. Jak jsi na tom, pane instalatére? Řekni nám nějaké zážitky. Soudruhu kapitáne, řekni nám nějaké zážitky. Dobře, my se přesuneme za druhým pracovníkem. Když se podíváte po levé straně, vidíte neúnavného koně. Ten pracuje stále. Tak co, pane koníku, co vy tady děláte? Je to dobře? No, určitě. Už to tam mastí. Vy se nestydíte, pane koníku? Pro televizi. Víš, starý Kutná Hora. Když to máte slyšet. Vážně, někdo pozoruje zvedla. To nejváží, to máme. Jak to je vidět?
Začínáme. Koncert Metaliky. Tak pojď. Díky, ty to je písničkáři. Hello, my name is Mr. Rodriguez. Good night. To byl koncert Schmitzer Live. Chudák. Hele! Jaká jebka? Jebka. Jaká jebka? Jebka. Jaká jebku? To necháme. Tak to je. Dělá jebka. Dělej jenom to. Jebka. Že to? Ukaž se nám Honzíku. Honzíku. A? Honzíku, ukaž se, jak se dneska Honzíku, ukaž se dál. Ukaž ruku, jen si bouknu, tady to má. Ukaž Honzíku. A nám se ukáž, no. Stíká pod jazyk. Ukaž Honzíku. Tady jedné, dva. Honzíku, ukaž, co máš v kuse. Honzíku, ukaž nám papulku. Ukaž nám papulku. Dokonalá studie Honzy Nebulise. Potom si tu papul svojí naspanou. A je tady výběr. My to řekl špatně, ty vole, jsi řekl naspanou, ty vole. Další portrét je to Jungřik.
počítačový expert, ano, má svůj notebook tady, je to vidět. Opravdu se počítačem baví a zajímá. Co nám řeknete na kameru? A tak něco slušnějšího by nebylo. Ano, je tady sice výborná muzika. Povězte nám, pane, něco. Pojďte, je to opravdový technik. Jeho věrný spolupracovník Kůča. Tak se nám ještě usníte na foťák, ať vás můžeme vyfotit. A Kůča je hnusný, já víc. Takže Kůča je hnusný, já víc. A dobře, tak to jo. Marka, vedem někdy feťák tady. Ano, co vám povíte? Kupuju tady od Novej, kupuju kvalitní zboží. To máš dobře. Jako nedá toho málo a je to dobrý, jako opak nášup, tyjo. Počkáme to tady ze zdi a střelí si to do ruky. A jako takový frajer ještě nejsem, ale taky jednou se na to chystám, na ten nástřel. Papírky už si bereme. Jo, papírky bereme. Pozor, ty vole, Zoro. Zoro z myší. Jo, udělá vybrčí. Ale tady máš Goliáše. To pojďte na nic, co s tím předvádíte, nějaký bičář. Ale ze 60 má něco. Dokonalá studie. Nikdo tam není. Přichází nic dělo. Mi se na to už otočím, ale hlavně točím, ty vole, to je rychlost. A už je to zalajkovaný, Asi bych si zavolat český. To je pod jedničkou je máma, pod dvojkou táta. Nic se nezdá. Jste B16. Teď usměj se. Směrám něco. Ale nevím. Ale to nalíte, ty zase vodka. Ano, podle počtu obyvatel v tom místě. Takže nejvíc se platí Praha nebo lázeňská místa, kde je koeficient 2, koeficient až 4, ano. Tady stojí, že to je 2,5. A to zvuk nebo ne? Jo. No. Přesně celý. Řeknu, ty ten hon styl, ale prostě... Mám buď nic tak se rozumím. Kamerou. Tak co, půjdeme tanovat. Já už potřebuji srát, takže musíme dělat. Tak to se rozhodněte, klíče víte, kde jsou. No právě. Já vám to akorát